Přišel mi docela zajímavý komentář k tomu, že síba je OF promotér a ten komentář zní, vždy mě zajímalo, kdo by udělal reakci na Sibiřana? A musím říct, že je to zajímavé. Každopádně to, že Sibiřan pase holky z OF, je jen konspirační teorie. Ano, to je samozřejmě jen konspirační teorie. Uh, doslova do pismené. nemám to podložený, říkal jsem, že je to taková jako moje domněnka, je to prostě čistokrevně konspirační teorie. Máš na to důkazy? Říkal jsem ve videu, že je to moje konspirační teorie, že je to jenom moje domněnka. OK? Pokud ne, tak je to jen pomluva. Dobře, tento komentář neber, prosím, jako hejt, určitě neberu, jsem neutrální. Líbí se mi, jak reakce Sibiřaná, tak tvé. Sibiřan má schválně rozdělený kanály, jeden, kde točí hlavní content a druhý, kde se chce jen vybouřit. K tomu se dostaneme. Jo? Hlavní kanál reaguje na všelijaký bizar. To je jasné, že to dělá proto, že lidi prostě zbožňují hroty a drámo. Na tom je založen i jeho content. Tak logicky nebude natáčet na lidi, kteří nejsou bizar. Tolik k tomu, jak všichni tvrdí, že Sibiřan není natolik inteligentní, aby se nedokázal postavit tobě či jiným. Ne, nikoliv. Tady nesouhlasím. Sibiřan sám ze začátku říkal, hele, reaguji na každýho, kdo reaguje na mě. Potom, co jsme na něho natočili pár logicky argumentujících reakcí, třeba v rámci lidí, jako je Pstruh, já a další, spousta dalších, tak si Sibiřan začal to tvrdit, že nebude reagovat na každýho, protože tím by prohrál. Už tím, že by natočil reakci, protože e, pstruh nebo já chceme, já teda nechci, já to mám na háku, ale spousta lidí si myslí, že chci, ne, nechci, je mi to úplně jedno. E, pstruch pstruh nebo já chceme, aby na, ně, aby na, nás zareagoval. Ale ze stejného důvodu ty OF holky točí na něho videa, na ně reaguje, takže nevím. No dobře, no okay. A druhý by mohl prohrát, protože by tu válku prostě mohl neuargumentovat. Ano, to by se vysoce pravděpodobně stalo. Proto si Sibyřan nereaguje. A upřímně dneska tvrdí, že reaguje jenom na toho, na koho chce. Takže tři poměrně za sebou rychlý změny názoru. Už prostě tu neřeší prohru, protože to samotný, já bych prohrál, je prostě prohra, že jo? Ale toto není pravda. Já si myslím, že by ti dokázal odpovědět, ale nemá to zřejmě zapotřebí, protože nezapadáš do jeho kontentu. To je mně úplně jedno. Já jsem říkal, já nepotřebuji, aby na mě reagoval. Mně je to šumák, jo? Nejsi bizár. Ano, reaguju na bizár. Reaguju na bizár, který reaguje na bizár. Vy všichni, co tu hejtíte Sibiřana, zkoušeli jste se na to podívat a i z jeho úhlu pohledu? Ano, zkoušeli. A k tomu se dostaneme. Prosím, znovu opakuji, neberte můj komentář špatně, určitě ho neberu špatně. Nesnažím se nikoho ponižovat nebo se někoho zastávat. To bych byl ochotný tím letím spochybnit, ale v pohodě. Jen to beru z logické stránky. Přijde mi trochu, že se tu míchají jabka a hrušky. To zcela záměrně. To se říká provokace. Snad mi rozumíte, asi to nedokážu vyjádřit tak, jak to myslím, ale pevně věřím, že pochopíte, co se tím snažím říct. Až budeš milý Godwine bizar, tak na tebe si běžá natočí video, protože mu budeš zapadat do kontentu, ale do té doby ne. No to je právě to, jak rychle si běžám změnil mentalitu a přístup. Vod, hádám se s každým, přes nehádám se, protože bych prohrál, po já si vybírám, ale jasně já to chápu, hele má raketu views, je to raketu žádaný člověk, takže on si svým způsobem jako vybírat musí. Akorát si vybírá zvláštní lidi, kterým dá cloud svoji reakci na to, aby ze sebe udělal hrdinu, sebral se a šel rozdupat názory, které jsou aspoň trošku nějak logicky opodstatněný a podložený. Mimo teda toho si by řampa se oe holky, jo? to je fakt prostě jako vymyšlená konspiračka. Jasně, že točí videa na hloupé lidi, protože to ale baví jeho sledovatel. Ano, a to je přesně ono. Tady se ten člověk beze všího hejtu, beze všeho zhazování sám neguje. On by dokázal argumentovat, ale radši točí kontent na hloupí lidi. Proč? No, protože nemusí argumentovat. Tečka. Ty zase točíš jiný druh reakcí, jenž zase baví tvé odběratele a také nemáš potřebu točit nic jiného. Ale jo, mám. Mám, točím toho spoustu. Netočím jenom reakce na určitou sortu lidí. Točím docela jako široký uh, záběr, ale v pohodě já doufám, že si tady leco si jako teď vyjasníme. A obojí je za mě naprosto v pořádku. To souhlasím. Jak tvůj content, tak si Byřanu tady nesouhlasím. To, že je reakční kanál, tak přeci nemusí točit reakce na všechny a všechno. No hlásal to před nějakou dobou, OK? Jo? Má prostě své zaměření, ale já to chápu. A to ty máš přeci také, ano. A trochu mi aj přijde, že si na něj zasedli. Ano, to je pravda. Nic ti přece neudělal, nebo ano? Uh, A no. Já nemůžu říct, že by udělal mě, dělá ostatním. Způsobuje velký vlny nenávisti. A já, jakožto člověk, který byl na základce šikanovaný, mám vůči takovému dle chování, vůči takové dle šikaně, dost vyhraněné názory. Takže, takže tak. Není zapotřebí ho nějak zbytečně hrotit. Ale jo, je, je. A tohleto ale video, tohleto video, bude poslední video, doufám, kde budu si být hrotit, jo? Nevšímá si tě, nic ti nedělá. No a co? No a co? No, doslova bychom no a co? Dělat, že nevidím něco, co je špatně, znamená to odsouhlasit. Bejt potichu, znamená to odsouhlasit. Bejt potichu, znamená se na tom podílet. Já nebudu potichu, když vidím něco takového. Když si člověk vybírá kde si Síba vybírá záměrně slabší oběti, které nebudou schopny mu argumentovat, protože jediný argument těch slabších obětí je, máš kuklu a seš d e b celý. Jo? OK. Doufám, že se tady zhodneme. Trochu se mi zdá, že tvé reakce na Sibřana jsou až moc agresivní. Ne. Jsou pouze z mého subjektivního úhlu objektivní. Snažím se to hodnotit ze, z pohledu intelektu z intelektuálního nadhledu, možná aj. Je z toho dost cítit, že ti leží v žaludku. Ne, neleží. Mě si Bířan úplně šumák. Potkal jsem se s hodně lidma, kteří byli šikanátoři, agresivní. A Sibiřan sám řekl, že má potíže s agresí a že má potíže s kočírováním svojí divoké osobnosti. Takže ne, to není pravda. Ale ptám se, proč? Nevím, zda máte něco mezi sebou. V soukromém životě ne, určitě ne. Ale říkám, sleduji vás oba a nikdy v žádném tvém videu, že nikdy v žádném videu tě nehejtil nebo jiné kanály. Eh, tohle bych byl ochotný rozporovat. Například to, že Sugar Danny musela zavřít propagovaný obchůdek, nebo musela se zavřít propagovaný obchůdek ochucený vzduch, byla moje práce, přesto to si běžan na sebe stáhli jako svoji práci. Jo? Ale byla to jenom moje práce? Sibiřan tomu dal možná nějaký cloud a pak si stáhl ten úspěch na sebe. Ale jinak v pohodě. To, že Sibiřan nikomu neubležuje a nikoho nehejtí, není pravda. To je absolutně nonsens. Jen točí reakce na hloupé lidi, protože to prostě jeho odběratele zajímá. Ano, milkuje jeden content. Neřekl bych, že všechny holky, na který točí, jsou hloupí. Proto mě to trošičku zavání tou konspirační teorií. Ok? Nic víc. Nezlob se, prosím, za tu slovku, nesnažím se ho hájit. Ač to možná tak vypadá, je mě zajímalo, proč ho tak nesnášíš. Nejde o to, že ho nesnáším. Přece. Jde o to, že se snažím lidem otevřít otevřít e, nějakým způsobem oči a upozornit je na to, že chovat se jako totální in co el, je blbost. Absolutní blbost nenávidět ženský, dělat si z ženských tašku, dělat si z ženských nábytek, dělat si z ženských věc, která tě musí poslouchat, je absolutní blbost. Bez respektu to nikam nedotáhneš. Bez vzájemného respektu. OK? Ale v pohodě. Dobrý. Proč ho tak nesnášíš a zkouším tu osvětlit to, proč možná nereaguje na lidi, co mají argumenty, jak tu zde spousta lidí píše. To je přesně ono. Nereaguje prostě na lidi, kteří mají argumenty. Jo. E, my jsme se s tímhle člověkem dostali v komentářích trošičku dál v nějaké diskuzi. Požádal jsem ho i o svolení, jestli můžu použít jeho komentář do videa. Řekl mi, že je absolutně v pohodě, že s tím nemá žádný problém. Já plně e, podporuji to, že Sibiřan natáčí na svůj hlavní kanál bizár, reakce a tak dále. To, že šije do holek, mi nějakým způsobem jako trošičku zování přijde mi to docela zvláštní, divný a podezřelý. Proč? No, protože, jak jsem to říkal, už jsem to zmínil, od toho hádám se s každým, kdo mě natočí reakci, přes nebudu se hádat, kde bych prohrál, po já si budu vybírat, ale je to v pořádku. Ano, ať si vybírá. Ale ať si u toho neprotiřečí pěkně, prosím. Jo? A budeme se bavit o tom, že si Sibiřan natáčí reakce na bizar. Absolutně v cajku. Tam tu kuklu chápu chráním si soukromí, nechci se hádat s každým šaškem a tak dále a tak dále. Navíc třeba, když půjdu po ulici, nechci rozdávat selfiečka, chci mít prostě ten svůj klid. To všechno já chápu a plně podporuju. Já s tím vůbec nemám žádný problém. V tu chvilku, když začneš nadávat na všechny ženský, a to je oblíbená si věta, všechny ženský to dělají, to je jeho velmi oblíbená věta, zkuste mi ji vyvrátit jen tak mezi řeči a máš u toho tu kuklu, tak jsou to prostě slzy do kukly. To je jenom uplakaný a ublížený. A to je právě ono. To je ten kámen úrazu. Je to ublížený. Já jsem si před nějakou dobou podporoval, když ještě streamoval na Twitchi, dával jsem mu pravidelně suba, posílal jsem mu Dona. Mám doma jeho merch. Zlomová chvilka. Přišly dvě takové malé zlomové chvilky první věc, kdy já jsem se v Sibiřanovi zklamal, když byl u mě na Discordu, my jsme kecali, jel stream a on mi říkal, zháním nějakou nemovitost v Brně. Říkám, Boris, já mám úplně fantastického mladého kluka, realitáka, je šíleně dravej, za pár kaček si sežene dost luxusní bydlení. Je to prostě divoch, je to fakt střelec za divoch. A pak jsem slyšel, jak na svém streamu vykládá Dostal jsem nějaký doporučení na někoho, kdo dělá nemovitosti, no asi se na to můžu vys... Jo, tak říkám, tak mě pro příště vlez na záda a podobně pr. Co? No a potom to začalo, potom začalo takový. Do určité doby o f holky nevadili. X holakis na streamech, cajk, všecko dobrý. Pak mína na streamech a pak najednou začal tenhle ten ublížený masakr. Pojďme se na to společně podívat v rámci Standa Show. A jaký máš vztah se Siběřanem? Jste kámoši, hejtři, šlajsky? Uh, to jsem tu už rozebírala v první části, ale hodně lidí asi proskypovalo mě, jakože to. Takže ze začátku jsme byli nejlepší kamarádi, dá se v vozovkách říct, já jsem byla jediný člověk, který věděl, jak on vypadá pod maskou. pak. A přesto ho neexpouzla. Přesto neudělala nic, čím by mu mohla ublížit, narušit jeho soukromí tak uh, následně jsme, náš kontakt byl takový menší, ne menší, trošku jako se, jako jsme se vzdálili kvůli tomu, že ani jeden jsme nevěděli, co ten druhý chce, jestli chce kamarádství a jeden se byl jako, bal, že tam ten kamarád a to, nebo aspoň co já jsem tak cítila ze své strany, nevím. Já cít... Tokali jste spolu a... My jsme spolu nic neměli nikdy. No tokali, jakože... Aha, to tokali. Tak, to ještě je tokali? Ne, ani netokali, my jsme spolu ani neflirtovali. Může... Protože on to ne, on, jako to neumí s holkama, já to neumím s klukama, takže to je začarované. Docela zajímavý od tahle té holky slyšet, že to neumí s klukama, to je docela randál. Ale musím nechat, že třeba takové madle podcastama si X Holakis zasloužila minimálně můj obdiv. Ček by u ní řekl, že bude úplně vykrákaná a ona je dost chytrá špatný A Sibířan, myslím, neumíš to s holkama, je to oficiální. Ale je strašně hodný a jako takhle, ale neví, jak udělat ten první krok. Nebo dost chytrá, dost normální. Tak, OK, OK, ten správný výraz by měl být i dost normální, pohodová holka. Mně přijde takhle, jo. A já jsem ty holky, co uh, kluk chtěl na mě udělat první krok, chtěl mi dát pusu a já jsem uhla, nebo jsem se bála a utekla. Sibířan, neumí udělat první krok, máme titulek. Já bych fakt čekal od takovéhle holky, že bude trošičku víc divoká. Fakt, jo. Ale to bylo dost, pojďme, pojďme. Jako, může být. A... a pak jsme se, abych to dokončila, ano, teďka se tady zakecávám, ale to chci rozvést, protože on na to bude reagovat a nebude souhlasit, protože no. tohle drama už ho štve, že opat asi běžant proti sobě kvůli mě. No a pak to vyvrcholilo v to, že on začal se blíže bavit s jednou holkou a já jsem za to byla jenom ráda. Protože jsem nechtěla jako mu ublížit, kdyby mě náhodou měl rád víc, protože jsem zrovna chtěla se vrátit k opatovi. Tak jsem byla ráda, že. Při se teda jako její vkus na chlapy, ten si úplně moc respektu nezasluhuje, ale 100 lidí, 100 chutí, 100 názorů, 100 potřeb, 100 přístupů. Kdyby tam měl nějakou tu novou holku a zjistil by, jo, tuhle mám rád a tak. Ta nová holka, to jsem pak zjistila, že vůbec není nic dobrého pro něho. To je kámen úrazu. Bavíme se o míně. OK, ta tu není. Tak jak... No, ta není, nevím, jestli to uvidí, ale... A pak jsem zjistila, co je mína zač. A já jsem si říkala, ne, tomu nemůžu udělat. A měla jsem o něj strašně velký strach, já jsem se bála, že až on to zjistí, až ona mu něco udělá, nebo ona ho celkově milkovala jenom pro čísla, všechno. Ona mu dost ublíží. já mám pocit, že ty videa, co teďka on jakože točí, Bu o těch holkách, že to je kvůli tomu, že ona ho využila. On Nejsi sama Xolakis, holakis kdo má tenhle ten dojem? Má za sebou teď, on má po sobě teďka tak 15 videích od různých holek, jako jaké jsou holky, šlájky, To vš znamená, znamená jaké otázky. Já vím, já jenom tohle prodloužíme, se omlouvám, protože jako to je takové téma. A od včerejška my zase jsme tak nějak. Jako celou dobu jsme byli v kontaktu, ale se o něho strašně bála, ale nechtěla jsem mu do toho kecat, takže mm. jsem mu neřekla, co to je za člověka, protože nebudu tohle dělat, ať si to, jsem doufala, že on jí změní, anebo že on na to přijde, jakože takhle, protože no, je to je jedno. Pokračujeme dál, rychlé otázky. – OK. A já tady vidím právě ten kámen úrazu. A proto do na svým způsobem šiju. Protože byl bych rád, kdyby se na tenhle ten konec Sibiřan podíval, to je jedna věc, nemusí na to reagovat, to je mě fakt úplně šumák. Ale byl bych rád, kdyby si Sibiřan uvědomil, že má nějaký problém a tím, že kvůli jedné holce, kvůli jedné zhrzené lásce šije do všech ženských, to je docela dost blbý vyrovnávání se s vlastním problémem, který může překročit veškeré hranice zvládnutelnosti v jeho případě a může to skončit hodně zle. Doporučoval bych mu navštívit nějakou speciální pomoc. Není se za co dneska stydět. Dneska se není za co stydět, že neustojíš nějakou situaci. Jo, Nevodu se Sibiřanovi posmívat, bráško, víš, kolik já mám za sebou rozchodu a furt jsem tady. A normální, ne, nejsem normální. A se na to pišnej, že nejsem normální. Ale toto není na výsměch. To jsou věci, které by člověk měl řešit, měl by vyhledat pomoc, měl by si o tom jít někam promluvit a ne si to na někom a na spoustě lidech vybíjet. Víš, ono totiž celkově obecně, já bych neměl nic proti, kdyby jeho argumenty v rámci toho OFK byly relevantní, byly pravdiví a byly tak trošičku jako něčím pořádně podložený. Ale uvádět extrémní příklady, srovnávat Focení na nějaký portál s odžitím na houpačce. Na jedné straně nadávat někomu za fotky, ale na druhé straně mít kamaráda, který díluje, distribuuje HHCčko a být s tím v pohodě. Na jedné straně říct: Já se hádám s každým až po to, že dojde, že řekneš: mm, mm, Já se nehádám, protože, hele, ty chceš, abych na tebe točil reakci a na tebe reakci točit nebudu. Každý, kdo na něho natočí reakci, včetně Holex OF, chce aby si reagoval. Já nepotřebuji, aby reagoval. Mě to jedno už. Mně je to úplně šumák. Já budu jenom rád, když si Sibiřan dá všechno dokupy a já se na jeho videa už dívat nebudu muset. A nebo naopak se na jeho videa budu dívat s radostí, že to je zase ta nastřelená sranda, u které jsem se bavil když si u streamu. Když ještě streamoval na Twitchi. Takže v pohodě se nestydět, dojít si, a to je celý kouzlo. O ničem jiným to vlastně není. To, že Sibiřan ovlivňuje spoustu lidí, svým toxickým jednáním Sibiřan ovlivňuje spoustu lidí. Mladých lidí, neskušených lidí, lidí, kteří mají nižší sebevědomí, to je druhý velký problém. A ten už není Sibiřanův, ten je jako docela dost globální. Problém spočívá v tom, že Sibiran má něco vnitřně nevyřešeného, cítí se ublížený a to dopadá na spousty, spousty lidí. Ale hlavně si kupte merch. Chápeš? O tom mě jde. To je celý. O nic jiného mě nejde. Ano, možná někde ze startu první videa byly o tom, že bych chtěl, aby na mě Sibiran natočil reakci, tak doslova, aby do nechci. Teď je mě to, Nahákuje si něco udělá nebo neudělá. Ohledně mě. Ale bylo by dobrý, kdyby udělal něco ohledně sebe. Jděte mě vědět do komentářů, co vy si o tom myslíte. Já se loučím. Čau.